Do jaké míry odpovídají dnešní výroky prezidenta Miloše Zemana k anexi Ukrajiny linii české diplomacie? A nakolik spolehlivě je postaven systém dohledu nad podmínkami? Dar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Je pořád úterý, ale protože jsem měl takový prostoj, tak vám dám ještě jedno další video, který nahodím v noci někdy, takže možná vyjde vlastně ve středu, takže pohoda. Zase je to kartolka, dneska se snad chytnu i těch 10 minut, protože mám jenom dvě témata, to bude moje nová taktika. Takže už se skoro k těm tématům blížíme, bude to jedna věc o smutným Zemanovi a druhá o veselým Kimovi ze Severní Koreji. Ale ještě než se k tomu dostanu, tak jen zmíním, že už je docela tma venku, tak jsem si řekl, že si zapnu tady na sebe světlo a vytváří to zajímavý umělecký efekt, kdy mám půlku obličeje oranžovou a druhou ne, takže to takhle nechám, ať se máte na co koukat. A to už je asi teda všechno. Ještě zmíním jednu věc, druhou takovou vtipnou. Bohužel, jak je tohle zimní období, tak já začnu nosit tyhle dlouhý trička s rukávem. Já mám všechny černý nebo takhle s proužkama, takže budou furt stejný trička. Já jsem je měnil a podle toho jsem dával barvu tady toho rámečku. Ale to teď nebudu moc dělat, tak ty barvy budu dělat nějak jakoby jinak, třeba něco kopíru od Pavla Nováka nebo tak. Ale to je všechno k tomu úvodu a už jdem k věci. Trochu nás navnadil ten úvod z Radiožurnálu, ale já mám svoje vlastní informace, tak jdem na to. Tak první věc, smutnej Zeman, to byl článek v Respektu a je to o tom, že se Zeman už nepodívá do Bílého domu za Trumpem a on o to strašně stál, protože zvlášť teďka před volbama, že by ukázal, jak je jakoby světový a jak se ho všichni zvou k sobě a jak je strašně důležitý a to ty na ty jeho večky by určitě fungovalo. A zatím má jenom na pažbě jenom Putina a právě či čínského prezidenta a tak, takže tu východní stranu a on chtěl i toho Trumpa a tím by byl úplně světový, že jo. Ale má smůlu zavřenou a už se tam prostě nepodívá. Ty důvody řeknu ke konci. On vyvíjel různé aktivity, jak se tam dostat, řešil to ten Kmoníček třeba a tak. A mimo jiné oslovili americkou židovskou obec, se kterou máme dobrý vztahy, protože podporuje Izrael, Zemana a tak, ale nepodařilo se jim to. Najeli si lobistickou agenturu SPG, což je nějaká agentura, která je, tam jsou nějaký Trumpovi lidi bejvalí a mají tam teda vztahy takhle. Našel jsem k tomu článek, takže je v popisku. Co ty? Ty chci předjet a ty tam ještě najíždíš. No to je jedno. Takže ta lobistická agentura SPG a tý se to taky nepodařilo, takže ještě zkusili to přes republikány, tam je nějaký spolek přátel České republiky, což jsou různý politici z Texasu a tak, kde jsou ty české komunity. A ty napsali dopis, přímo ten předseda toho spolku přátel a taky to nevyšlo. A ten důvod je prozaický. Rusko. Jak víme, tak Rusko prostě je v Americe teďka na přetřesu. To bylo kvůli těm volbám, že jo, protože jsou tam ty zkazky, jako Rusko různě ovlivňovalo volby, o něčem jsou důkazy, o něčem trošku míň, řeší se spíš ten rozsah. Ten nějaký ty Trumpovi děti scháněli kompromateriály na Clintonovou, což taky oni potvrdili sami. Řeší to ta FBI. A tak samozřejmě, jakoby on se to snaží od sebe odklonit, ten Trump, takže proto schválil teďka ty přísné sankce, zbavil se nějakých těch poradců pro kremelských a vlastně razí politiku, že nepřijme nikoho pro putinovskýho. No a hádejte, kdo je takový pro putinovský, no samozřejmě Zeman. Ale nejde jenom o Zemana, jde i třeba o Nejedlýho, prostě o ten jeho tým, kde Nejedlý je prostě, má ty kámoši se s těma lidma, co jsou na sankčním seznamu a mají blízko Putinovi a tak. Psal v Americe, o tom psal New York Times článek, kde bylo velký téma přesně o tomhle. Takže v té Americe vládne přesně tenhle dojem, že my jsme tady prostě takhle pro putinovský nebo minimálně Zeman. Takže přes veškerou snahu se tam prostě nepodívá. I to takhle přímo pojmenoval, jmenoval Zemana John McCain, že jo, známej senátor, republikánský, velmi vlivná postava. Takže tam prostě má Zeman smůlu a dobře mu tak, protože prostě to je takový zase egomaniak, že jo. A myslí si, jak to všechno takhle domluví. On byl i faul tehdy, když se vyjednávala ta návštěva, že on už to prezentoval, že už to je jako domluvený. Nebo to bylo s těma, ne, to bylo s velvyslancema, to je zase něco jiného, to byl ten Kmoníček právě, no. No prostě jakoby ten egoismus tady náš maločecháčkovský, to je pak hrozný a Zeman to úplně krásně stelesňuje, no tak máme prezidenta, který si zasloužíme. No a tečku tomuhle dal Zeman, což jsem si vypnul ten Radiožurnál, je, že teďka byla nějaká ta Rada Evropy, nějaký jednání Rady Evropy a on tam prohlásil, že anexe Krymu už je hotová
a že by se spíš mělo Rusko domluvit s Ukrajinou a měli by dostat za to nějaký, jakoby, nějaký prachy nebo ropu nebo plyn jako takovou jako zadosti učinění. Takže ty mu hnedka Ukrajinci protestovali, odešli ze sálu a pálili mu, že kolik on by přijal peněz za Sudety, když by byl prezident v té době. Že to je úplně snaha o tenhle dialog, je to samý jako snaha prostě s Německem v 30. letech. Takže prostě to odsoudili i spousta dalších politiků a česká vláda samozřejmě furt ty sankce, on i odmítá sankce, ale česká vláda je podporuje, takže prostě to, ten Zeman si fakt jako by takhle stane na hlavu, ale on to dělá na schvál, on teď se to interpretuje jako, že vlastně se mstí Trumpovi, že je ještě víc proti putinovskej a kritizoval přímo ten Trumpův projev tehdy ohledně sankcí a teďka vytáhl tuhle kartu prostě a nevíc ještě tam, když už se s ním nebude kamarádit Trump, tak ať si to užije. Takže to by bylo k tomuhle smutnému Zemanovi a já mu to fakt přeju, že se tam nepodívá, jo. Samozřejmě to je taková maličkost, nic zdejšího bych mu nepřál, ale tohle prostě si zaslouží trošku propíchnout to ego, něco jak vzruch. Tak jo, jdem na Kima. Druhá věc je, zase to byl dobrý článek, co mě dohodil kámoš, ten, o kterém často mluvím, o tom, že Severní Korea údajně ukradla nějakých 230 GB prostě vojenských dat z Jižní Koreji. A to je docela bomba, napsala o tom BBC, kde to takhle sdělil nějaký jihokorejský poslanec bezpečnostního výboru, to jméno jsem si nepsal. A tam bylo spousta různých dát, včetně nějakého plánu 5015 nebo 5015, který se týkal přímo scénářů, když by začala ta válka s Jižní Koreou. Takže tam jsou popsané plány na sejmutí Kima. Jsou tam vlastně popisy zvláštních jednotek a různých důležitých budov, které jsou na Jižní Koreji, elektrárny a továrny a takovéhle věci. Pikantní na tom je, že Severní Korea tohle důrazně popřela, že oni rozhodně nic takového neukradli. Což to je právě dobrý ukazatel toho, jestli to je pravda nebo ne, že jo? Protože když to popřou, tak jim se nedá vlastně nic věřit, takže se to vlastně opravdu stalo. A ještě druhá, co mě napadlo k tomu je, že to může být takový jakoby vrtěti psem, že možná by to mohlo být i tak, že to vlastně podstrčili ty data těm Severokorejcům, aby je prostě takhle zastrašili. Že jedna z těch taktik, kterou teďka můžou jakoby provozovat, je právě tahle taktika vyhrožování zabití Kima, aby on se prostě bál a trochu se umírnil v těch svých rozjetých akcí. No, každopádně je to další díl do této skládačky, toho, jak se to v té Koreji vyvine. On to byl takový krátký článek, takže kdo ví, jak to je. Tak jo, to by bylo všechno, tak to je takový kratoučký video, tak snad se vám bude líbit. A já jsem měl ještě jedno téma, ale to mě tak jakoby nevyrajcovalo, takže jsem ho nechal bejt. Omlouvám se, že to je ještě teda politika, ale slibuju, že nějaký další video už zase bude trochu jiný. Já mám jako nápad jeden, ale to bych musel točit doma a večer už na to nemám síly, takže to se prostě musí nějak podat. Tak jo, to je všechno, pokud se vám teď líbilo, hoďte like, přihoďte komentář, co si o těchto událostech myslíte a uvidíme se u dalšího videa. Čau!